Ahoj, já jsem Will. A zdravej! Ahoj. Ahoj, já jsem Sebi. Ahoj, já jsem Will. Jsem Sebi. Jsem Foxy. A čau. Sebi. Ne, Foxyko. Foxy, hoďte na mě. Prosím, vždycky se nade mnou vyhrál, jsem nejslabší. Já jsem nejslabší. Foxy, jo. Ahoj, já jsem Miki a zdravá. Foxy. Ahoj, ne, druhou rukou. Ahoj, já jsem Miki, my už se zdáme, čau. Zuzano. Dobrý den. Čau, se mi už se známe.